Osobně si projít celou dokončovanou stavbu víceúčelové městské stezky Bohemia Stará Ovčárna v Sokolově se rozhodli zástupci města. Projekt spojí největší městské panelové sídliště s centrem a další významnou cyklostezkou přes areál zdraví, která vede až na koupaliště. V tom areálu zdraví se budou potkávat dvě cyklostezky. Jedna stávající, která vede podél Lobského potoka a je opravdu velmi využívána jak cyklisty, tak samozřejmě také pěšími. Ta druhá cyklostezka nebo víceúčelová stezka, to je přesný název komunikace, na které stojíme, tak ta bude napojena v příštích dnech. My v současné době pracujeme už na odstranění těch drobných závad, nedodělků, které jsme objevili. Věříme, že všechno proběhne tak, aby jsme opravdu za několik dní tuto víceúčelovou stezku už dali k dispozici veřejnosti. Ta víceúčelová stezka, jak už jsem říkal, bude buď to končit nebo začínat tady na areálu zdraví a druhý konec, kam za chvilku dojdeme, nebo za chvilku, protože ono to je necelé 3 kilometry, tak kam posléze dojdeme, tak je v areálu Bohemia dole ve městě. Oproti například krajské cyklostezce, která nabízí nepříliš náročný profil, je nová víceúčelová stezka těžší na projetí i procházku. To převýšení je opravdu velké. Každý, kdo Sokolov zná, tak ví, že dát si takzvaný chemičák, to znamená kopec od chemických závodů nahoru na sídliště Michal kolem Kauflandu, není žádná legrace, takže my už od začátku jsme věděli, že nějaké problémky ta firma, která tuto akci realizuje, tak mít bude. Mimochodem ten nejproblematičtější úsek, to znamená v tom lese právě od chemických závodů nahoru na ulici Mičurinova, tak se nám nepovedlo dát do takzvaných uznatelných nákladů. To je jedna z malinkých částí, která jde přímo za městem, ale musím smeknout před společností, která tuto akci realizovala, protože si s tou akcí poradila opravdu dobře, jsme spokojeni s kvalitou, chodí námi poznatky od občanů našeho města, kteří už si tuto víceúčelovou stezku prošli anebo projeli a ti také nešetří chválou na tuto firmu. V loni na jaře zahájená zakázka stála celkově téměř 20 milionů korun. Bylo to opravdu náročné a my jsme do toho šli ze dvou důvodů. Za prvé, tuto cyklostezku, která opravdu jde napříč největším sídlištěm tady v Sokolově, si myslíme, že cyklisté a i pěší uvítají. A druhá věc je, že se nám podařilo čerpat tady opět eurofondy nebo finance z Evropské unie. Celkové náklady se dostaly na necelých 20 milionů korun, přičemž ten podíl Evropské unie je více než 11 milionů korun. Necelých 9 milionů korun jde z rozpočtu našeho města. Jak už jsem říkal, je tam ta nutná spoluúčast a jsou tam některé krátké úseky, které z nějakých důvodů nebylo možno dát do uznatelných nákladů. Víceúčelová městská stezka zároveň umožní přístup pěších a cyklistů k institucím, školy, školky, službám, nákupní centra a do zaměstnání, areál chemických závodů a průmyslová zóna Bohemia. Součástí je vybudování 17 nových parkovacích míst pro kola.